toto je moje první video, jmenuji se Natka, Natinka, říkejte mi jak chcete. Mně to úplně fuk. Ne, není mi to zatím fuk u tebe. A dneska to je prostě nějaký balík. Takový šedý po stranách. Takovej hezky zelený, jak vidíte. No prostě tu barvu, prostě to je taková, vy tam vidíte takovou, já tam vidím, no prostě ten nemůžu to, prostě taková hrozně světlá zelená. Nemůžu to rozbalit, já vůbec nevím, co v tom, máme tady nějaký dopis, a nějaký dva balíčky, Bon Paris super kyselé, to je asi logické. Bon Paris super kyselé. A poslední, které je to rozdělené, tam jsou takové ty bumpary, jak v tom jsou naskládaní. Bon Paris lesní směs. Lesní směs to zase tak ne. No a hlavně ona mi předtím i poslala, jakoby, já jsem si to chtěla, přišlo mi to včera, a já jsem si to chtěla jakoby koupit, abych to ohodnotila, takže jsem si to musela rozdělat. V každýho jsem, takhle to vypadá jenom, už to padá, už to padá ten celý, takhle vypadají ta lesní směs, takhle vypadají ty kyselé, toto je ten lesní směs a tohle takový tmavější, vidíte, super kyselý. Já chci zkusit ten super kyselý, takže si to přečteme. Dopis. Ahoj Kinaty, doufám, že ti budou chutnat. Asi ty bumpary, že jo? Promiň, že víc zde není. Díky, pozdrav mě ve videu. Ty všichni lidi chtějí jediný a pozdravit ve videu, prostě tam hodí, já nevím, dva třeba moky a řeknou pozdrav mě ve videu. Tak tvoje kamarádka, kámoška Eliška. Ne, fakt, ona mi to doopravdu jako, aby si nemysleli, že jsem všechno tady vyráběla já. Ne, to opravdu byla moje Eliška, tam Bůh ví kde, já nebudu říkat přímo, teď jsem se skoro málem řekla, tam prostě někde vzadu, co říká někdo vzadu. Prostě tamhle někde bydlí Eliška, moje kamarádka a prostě trošku šmárám. Tak jo, tak já první zkusím ten hrozně kyselý. Jo? Vypadá to tím v pohodě jako. Jo, je kyselý, hrozně. Znamenáskám. To je kyselý. Teda, jo, já ale nepřijde mi to jako kyselé. Já chci zkusit ten s těma lesníma plodama. A zkusím oba dva. A pak jakoby toto Adelo, které proinformuje se, kde Adela, až budu mít za rok příští prázdniny. Ale ty lesní plody, tohle jsou dobrý, to jsou takový ty světlý. Ale oni jsou docela dobrý jako. To jsou lesní plody? Ale jsou dobrý. No já si pak tu krabičku. Takže to je vám to ještě nechala. My to bylo dřív. Tak to vyhoď, zabil a vyhoď. A ty? Já to budu jíst, mě to chutná. Nebo vlastně počkat. Možná to vyhodím. No prostě ten kyselý. Kyselý taky nebo já budu sbírat tady ty bumparový, bude to také sbírka. Ne, takhle. Já ti jeden ještě dám. Ne, to je to, co jsi teďka vyhodila. Ne, to byl tenhle. Ne. Ukážu. Ukážu, co jsi vyhodila. Jsi vyhodila, jsi vyhodila tenhle. A ten se neměl. Aha, tak to. Ale zase mám ráda, tak. No, tak
takže to bylo všechno, jako míkáme se akce, děkuji, nic toho bylo málo. Ale pro první video je jako super, úplně bezvadný. Nevím, se budeme na druhý video, ale na 100% příští rok o prázdninách, že jo? Budu mít vlastní pokoj, až budu mít vlastní pokoj, tak to bude hrozně bombastický. A protože protože místo mě půjde pak Sofča a já půjdu na balkon, kde budu mít vlastně pokoj vlastní, aspoň někde. Ty budeš na balkoně, ty budeš. Ale jako budu mít celou střechu, jako budu takhle jako, že by na mě takhle pršelo, nebo kdyby byl sníh, jako tak to je jako fakt jako. No, takže děkuji za shlédnutí tohohle videa. Ale vám to je docela fakt ten vlastně bomba dobrý. No, oba jsou dobrý, super kyselý teda, mně se nezdá, že je opravdu super kyselý, že je mu kyselý málo. A další směs, Ona to je mlátí svůj výborný. segru. Mlč. Ještě mě nedává. Ne. No, takže děkuji za shlédnutí tohohle videa a čus.